expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Ahoj, já jsem Karin. Mezi svátky, jejíž obliba se v Čechách v posledních letech výrazně zvýšila, patří Valentín. Slaví se jako jinde dne 14. února, je svátkem zamilovaných a připomínkou svatého Valentína, křesťanského mučedníka a světce. V téhle lekci si řekneme, co dělají Češi na Valentína. Jak čeští muži vytvářejí na Valentína romantickou atmosféru, aby své milé vyjevili své city? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Valentín bývá nazýván svátkem zamilovaných. Proč tomu tak je? Podle legendy byl totiž důvodem světcova umučení a následného svatořečení ten fakt, že Valentín, žijící ve 3. století našeho letopočtu, přes zákaz císaře tajně oddával snoubence podle křesťanského ritu. A protože jde o svátek zamilovaných, jde při něm o to, aby muž ukázal své milované, jaké city k ní chová. Dívky jistě ocení, pokud jejich ctitele napadne něco opravdu osobitého. Ale pokud ne, tak květiny, pozvání na večeři či pěkný šperk určitě potěší. Není důležité, co přesně muž pro svou lásku přichystá, ale mělo by z toho být zřejmé, jaké city k ní chová. Muži na Valentína často vytvářejí romantické prostředí. Servírují své milé večeři za svitu svíček nebo pro ní z okvětních plátků růží vytvářejí srdce. Dobrý dojem uděláte rozhodně také tím, že své dívce zaspíváte píseň od populární zpěvačky Lucie Bílé Láska je láska. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Jak čeští muži vytvářejí na Valentína romantickou atmosféru, aby své milé vyjevili své city? Mezi českými muži je oblíbeným zvykem uvařit své dívce večeři a naservírovat jí v pokoji o zahřeném světli svíček za zvuku oblíbené hudby. Nebo pro ní mohou ještě udělat srdce z okvětních plátků růží. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste si něco zajímavého? Napište nám, jak slavíte Valentína vy. Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce. Ahoj, já jsem Karin. Mezi typické zvyky, kterými se Češi možná odlišují od mnoha jiných evropských národů, patří sbírání hub. To dosahuje masové obliby a podobá se něčemu na způsob národního sportu. V téhle lekci si řekneme, jak chodí Češi na houby. Kdy je nejlepší doba k tomu vyrazit do lesa na houby? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Ne každý den je pro sbírání hub vhodný. Ovšem pokud podmínky vhodné pro růst hub nastanou, lidé okamžitě zbystří a začnou si nenápadně chystat houbařskou výbavu. Stačí proutěný košík, nůž a dobré boty, ve kterých se dá chodit i ve vlhku. Do českých lesů je volný přístup pro každého, takže si není třeba dělat starosti s tím, komu les patří. Houbaři se tak zvolna procházejí na čerstvém vzduchu, s očima upřenýma k zemi pátrají po houbách a družně rozprávějí. Některé houby mohou být smrtelně jedovaté, takže dávat pozor a sbírat pouze jedlé. Ty se dají připravovat na nejrůznější způsoby. Nejčastější bývá smaženice. Osmahnete na oleji cibulku, přidáte nakrájené houby, přidáme vejce a přidáme vhodné koření. Dobrou chuť! Předtím, než se na houby vypravíte, je dobré se naučit rozeznávat houby jedlé, nejedlé a jedovaté. I když, jak říká starý vtip, všechny houby jsou nakonec jedlé,
ovšem některé pouze jednou. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Kdy je nejlepší doba k tomu vyrazit do lesa na houby? Houbám svědčí teplo a vlhko, takže ideální doba k jejich sbírání je v letních měsících, bezprostředně po několika denních deštích. To rostou v obrovských množstvích, takže jimi potom můžete zásobit sebe a své okolí. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Jíte také rádi houby? Nechte nám vzkaz na checkclass101.com. Uvidíme se u další lekce. How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž si stěžuje na zboží, které koupil na internetu. Co si nechá vyměnit? Dobrý den, tady je zákaznická linka. Promiňte, právě mi doručili zboží, ale to není to, co jsem si u vás objednal. Omlouvám se, o co přesně se jedná? Objednal jsem si bundu se 3 knoflíky, ale ta, kterou jsem dostal, má jenom 2. Aha, tak to musí být jiný model. Velice se vám za to omlouváme, hned vám to vyměníme. Můžete nám ty věci poslat na dobírku zpět? Dobře. A taky to tričko vypadá jinak než to, co jsem viděl na vaší webové stránce. To taky není to, co jsem čekal, takže bych ho chtěl taky vrátit. V čem se liší? Myslel jsem, že to bylo tričko bez límečku, ale nakonec se ukázalo, že je to polokošile s límečkem. Aha, odstřihli jste už štítek? Odstřihl, ale to, co jsem dostal, opravdu není to, co bylo na obrázku. Můžu to teda vrátit? Pane, my máme tohle tričko s límečkem i bez límečku. Podle našich záznamů jste si vybral tričko s límečkem. Opravdu? Tak to jsem se musel splést. Můžeme zboží vyměnit, pokud má štítek. Ale pokud už byl odstřižen, tak to je problém. Aha. A můžete mi teda aspoň vyměnit tu bundu? Samozřejmě. Ještě jednou se vám omlouváme. Co si nechá vyměnit? Muž si stěžuje na zboží, které koupil na internetu. Co si nechá vyměnit? Dobrý den, tady je zákaznická linka. Promiňte, právě mi doručili zboží, ale to není to, co jsem si u vás objednal. Omlouvám se, o co přesně se jedná? Objednal jsem si bundu se 3 knoflíky, ale ta, kterou jsem dostal, má jenom 2. Aha, tak to musí být jiný model. Velice se vám za to omlouváme. Hned vám to vyměníme. Můžete nám ty věci poslat na dobírku zpět? Dobře. A taky to tričko vypadá jinak než to, co jsem viděl na vaší webové stránce. To taky není to, co jsem čekal, takže bych ho chtěl taky vrátit. V čem se liší? Myslel jsem, že to bylo tričko bez límečku, ale nakonec se ukázalo, že je to polokošile s límečkem. Aha. Odstřihli jste už štítek? Odstřihl. Ale to, co jsem dostal, opravdu není to, co bylo na obrázku. Můžu to teda vrátit? Pane, my máme tohle tričko s límečkem i bez límečku. Podle našich záznamů jste si vybral tričko s límečkem. Opravdu? Tak to jsem se musel splést. Můžeme zboží vyměnit, pokud má štítek. Ale pokud už byl odstřižen, tak to je problém. Aha. A můžete mi teda aspoň vyměnit tu bundu? Samozřejmě. Ještě jednou se vám omlouváme. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone. Do you know how to say I love you in Czech? In this lesson, you'll learn 3 different ways to say it. Let's start with how to express your feelings to your loved one. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě.
Or if you want to explain those butterflies in your stomach, you can say Zamiloval jsem se do tebe. Zamiloval jsem se do tebe. Zamiloval jsem se do tebe. And when you feel that I love you is not enough, you can say Mou lásku k tobě nelze vyjádřit slovy. Mou lásku k tobě nelze vyjádřit slovy. Mou lásku k tobě nelze vyjádřit slovy. You just learned three different ways to say I love you in Czech. And if you're interested in learning more, don't forget to download your free Romance and Love cheat sheet, which includes romantic words, compliments, and pickup lines. Check out the description below and go to czechclass101.com now. See you next time! Hi everyone! Do you know the 1,000 most useful phrases in Czech? In this lesson, you'll be able to know all of them, so sit back, relax, and have a cup of tea as you listen and learn. Kde je záchod? Promiňte. Skvělé. Mám rezervaci. Kolik to stojí? Co je to? Děkuji vám. Opravdu? Mohl byste mi dát slevu? Je Wi-Fi zdarma? Mohl bych dostat účet? Můžete něco doporučit? Mohu si to vyzkoušet. You just learned the 1,000 most useful phrases in Czech. And if you're interested in learning more, try learning the Core 2000 word list. With this, you'll understand 95% of the language, and best of all, this is not a joke. Check out the description below and go to czechclass101.com now. See you next time. You are on a platform at a train station where you're waiting for your train. Suddenly, a message appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean? The display reads, "The next train will not stop." Vlak nezastavuje. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone.